Dalším nádechem ukročme pravou nohou dozadu a protáhneme se nad pravou nohou, s výdechem sjeďme dolů do protaženého trojúhelníku. Uddhita Trikonasana. Pokud nebude možné sjet rukou až dolů, nechme klidně pravou ruku na stehně. Pokud to půjde dál, sjeďme až na holeň. Každopádně se ale o spodní nohu neopírejme. Ruka je na ní pouze volně položená. Levá paže míří přímo vzhůru a my koukáme za prsty této paže. Takže je hlava přetočená a pracují svaly krku. A pojďme paže namířit dopředu, udržujme v nich úhel 90 stupňů. Nohy jsou nad zemí, špičky i paty jsou u sebe. Pokud by to bylo příliš, nechme nohy na zemi, případně nechme na zemi i hlavu. Ramena jsou široko od sebe a opět není třeba je dozadu stahovat nijak příliš. Pokud to ve spodních zádech nijak nebolí, nechme špičky i paty u sebe. Pojďme nyní pokrčit obě nohy a nechat je od sebe tak na šířku podložky a vložme jednu i druhou ruku pod kolena, chytněme se okolo kotníků a poté můžeme paže protáhnout do stran a lehce dozadu, natáhnout se dopředu a protáhnout nohy Kurmásana, pozice želvy. Pokud by to nešlo, zůstaňme sedět vzpřímeně. Pokud ale můžeme pokračovat dál, nakloňme se dopředu a chytněme se okolo kotníků. Stále nám jde ale o to, abychom se dopředu natahovali skrz hrudní kost, ne skrz propadlá ramena. Pokud můžeme pokračovat dál, natáhneme paže do stran a lehce dozadu a lehce pažemi proti stehnům zatlačme, aby se trup protáhl o něco víc dopředu. V této pozici si ale dávejme pozor, aby nám lokty mířily spíše dozadu než nahoru. Pokud budou mířit nahoru, budeme se proti ním koleny tlačit a budeme si takto ruce prolamovat, takže je namiřme spíše dozadu.